Ani. Hello. Jsme ve škole. Dobrý den. Je nás jako víc holek, že? Ale Tak trošku to prostě 2 nebo 3 jsou venku. Takže nic. Teď vám chci říct, že mám nový kanál a že budu dělat jako Demon Hunters nebo Lilovkyně démonů edity. A ani něco jiného. Kouzelnou berušku a černého kocoura.